Kluci tady o sobě nalhali, že nejlepší čas na 3B mají 19.44 a na 2B 16.86. Zástupně žen týmu, jak chlapi doběhnou, tak sem tam přijďte, kde mě, to je krásný přitopo prilema, vedle mě taky to prilema, taky to je to jelek přemější, nevadí, přijďte sem krátci na týmu.